Sponzor reportáže, hudební nástroje u Miloša, prodej kompletního sortimentu hudebních nástrojů, včetně odborného servisu. Městské kulturní středisko spolu s kruhem Přátel hudby pro vás připravili vystoupení fenomenálního umělce Jiřího Stivína Sám se svým stínem. Dobrý večer. A vám přijde dostala flétna na ruce? No já si nevím, jestli k ruce, já mám flétnu rád jako takovou, kde ji mám přirostlou, to nevím. A o vás je známo, že jste experimentátor. Na kolik nástrojů dokážete zároveň hrát? Zároveň? No tak na 3 možná bych dokázal, no. Ale víc, no tak to víte, že bych ještě, kdybych zadkem hrál na piano možná a jednou nohou na velkého Vaška, tak na 5, no. No. A myslíte si, že koncerty, které pořádáte pro žáky základních škol, mají ohlas? Já si myslím, že jo, no zeptejte se, já jsem tady v pondělí ve Vyškově tady, vlastně jsem ve Vyškově, že jo, jsem ve Vyškově, že jsem hrál, abych neříkal něco, ale to měly 2 koncerty a byly velice zajímavé. Já jsem dneska zrovna, když jsem byl nakupovat, potkal nějaký 2 holky a ty mě hlásili, říkali, my jsme byli na vašem koncertě, to bylo moc hezký, pane Stivín, no tak asi to má ohlas, no. Bezvedný. A plánujete do budoucna zase navštívit Vyškov s nějakým novým programem? To nezáleží na mě, to záleží na organizátorech a na vás. Měli mě budete chtít a budu ještě naživu, tak rád přijedu. Já myslím, že určitě budeme chtít. Tak jo. Děkuji za rozhovor. Ano, rádo by stálo. Jak se vám líbí dnešní vystoupení pana Stivína? Určitě se mi líbí, já si myslím, že se musela čekat kvalita, když vystupuje pan Stivín. Děkuji. Perfektní, líbí moc. Určitě přijdete na vystoupení zase, pana Stiví. Určitě. Děkuji. Jak se vám líbí práce Městského kulturního střediska, co se týče kultury? Já celkem pravidelně navštěvuji koncerty, tady to abonemám teprve na podruhé letos. Loni jsme vynechali s manželkou a můžu jenom pochválit. Není to kompliment za každou cenu, ale jsem spokojený a zvláště teda, teď to možná kompliment jako bude, ale co teda teď pan Karlec se dostal do funkce, myslím, že mu ta funkce sedí a že prostě se dobře tady etabluje ve své práci a že teda udělá tím pádem hodně pro nás, pro občany. Děkuji. A ještě názor dámy. Já se vším souhlasím s manželem. Krásně řečeno, děkuji.